Máme tady balíček z čínského obchodu Wish. Tady je VGP Post, tracking paket. Jo, přišlo to Wuhan, Čína. Jo. Do Prahy. Zásilka L. Jo, balení poměrně slušný. Šlo to, moc to neváží. Šlo to přes malý paket letadlem, jo, z Číny. Tak a teď se podíváme, co je vevnitř. Wow. Sada žiletek. Výborně. Obchod z Číny se rozhodně vyplatil.